Ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát jsem si pro vás připravila 3 jednoduchý, chutný a zdravý večeře. Doufám, že se vám video bude líbit. Po případě, když máte nějaké recepty nebo tipy, budu ráda, když je sdílnete do komentářů a užijte si video. Tak a na smaženou rýži budeme potřebovat jarní cibulku, hrášek, dávám tam ještě kukuřici, ale tu dneska nemám, jedno vajíčko a hoisin sos, sweet chili sos, soy sos, jeden den starou rýži a krutí maso. Vlastně si do té smažené rýže můžete dát cokoliv, co máte rádi, takže tam může být klidně mrkev, batáty, paprika, co prostě dům najde. Jsem dala 3 lžičky sojové omáčky, 2 lžičky sweet chili sauce a 2 lžičky hoisin sauce. Bokem do toho rozklepnete vajíčko a pak to všechno takhle hezky spojíte. Dávala jsem to tak na nižší teplotu, aby se to vajíčko úplně neudálo hned, ale tak jako postupně, až se to všechno tak jako spojí. Můžete tam klidně přidat 2, ale vzhledem tomu, že dělám dneska takovou menší porci, tak jsem si řekla, že tam přidám akorát 1. Já jsem zapomněla říct, že vlastně místo toho krutího maso, co jsem tam dávala tentokrát, já tam, že teda cokoliv, můžete tam dát tofu, tempeh, cokoliv máte rádi, takže nemusí člověk se vlastně omezovat v tom, co do toho všechno dá, to je spíš o tom, co vám chutná a každý může mít svoji smaženou rýši po svém. Je to opravdu rychlovka a podle mě nám to zabralo cca a se vším tak maximálně možná těch 10 minut. Když nevíte co? Tak a naše druhá oblíbená večeře je salát s nějakým masem a pečenou zeleninou. Tak a budeme potřebovat salát, na dressing maso, dneska mám panenku a řepu.
Honza tady má ještě navíc rajčata. Tak a jako poslední jsem si pro vás připravila na večer dýňovou polívku. To potřebovat jednu dýni, kokosové mlíko, cibuli, já tam dám taky 3 menší bramburky, zeleninový bujon nebo zeleninový vývers. A pak to dokořením solí, pepřem, dám tam půl žičky kurkumy a čtvrt muškátového oříšku, aby to tak jako hezky ohonilo. Tak. A začneme tím, že si tu dýni nakrájíme. Já ji vždycky dávám trošku na změknutí ještě do trouby upíct, protože pak krásně chytí ta polívka i tu dýňovou barvu. A tak. Přidáme k tomu brambory nakrájení a pak tomu přidáme tu dýni z trouby. Necháme to, já to mám teda na sedmičce a necháme to probublávat vlastně, až se ty brambory udělají, protože ta dýně už je hotová. Myslím, že to bude trvat tak 15 až 20 minut. Krásnou má oranžovou barvu a k tomu si ještě uděláme pár krutonků z chleba. Tak polívka je hotová, kapla jsem si tam trošku olivového oleje z chili a bílý jogurt. A tady mám ty krutonky. Dobrou chuť. Tak a já doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, až mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!